Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky. Na dnešní aktulky vyhrála barvička černá a žlutá, takže mám takovýhle, přiznám se, odfláknutý set, protože já jsem úplně v úterý vytěsnila, že je úterý a že by jsem si jako ho nějaký měla nachystat. A dneska já většinou potřebuju sednout k těm aktulkám, co nejdřív to jde, rychle natočit, sestříhat, ať stihnu ještě jiné věci, které potřebuju. Takže si myslím, že je takový jako odfláknutý, není to žádná jako sláva. No a mám tu ještě sebou jako doprovod lištičku, která... Mám tu sebou jako doprovod lištičku, která vůbec nebyla zavalená ve sněhu. Pod tímto videjkem bude zase připnutý komentář, takže pokud se chcete zapojit do této barvičkový, outfitový, já nevím, výzvy tomu říkáme, tak můžete se tam zapojit, můžete každý napsat jednu barvičku, do jiného komentáře zvlášť můžete napsat jedno zvířátko, pokud to už tam barvička nebo zvířátko bude, můžete tomu dát like a to, co bude mít nejvíc lajků, tak příští týden zase vyberu a vytvořím z toho něco. Doufám, že na to příští týden nezapomenu, že je úterý a že opravdu jako si s tím dám záležet, ne jako tento týden. Nebudu to zdržovat, jdeme na aktulky. Nyní, když jsme experti na cestu rozmaru a runologie, tak se objevila nová cesta. Je to cesta Země. Jdeme se na to podívat. Tak, máme tady první level a já si teda odemknu asi tohle, já už to nepamatuju ani co všechno je jako dobrý mít. Tady to nějak jako poodemykáme, tady je nějaký questík, nebudu to asi celý tady zkoumat, nicméně máme tady teda questík, takže se podíváme alespoň na ten questík. Sníh, kdy odejde, vůbec netuším, jo, takže já jsem měla za to, že odejde dneska spolu se zahradničením, ale jak si můžete všimnout, ještě stále tady je, tak nemám tušení. Lenci říkala, že někdy v polovině února, myslím, že říkala, takže nějak do příštího měsíce tady ještě, počkat, tady zahrádky. Všecko si to tu pozbíráme a... dostaneme flax. To se mi i líbí, tak počkat. Co všechno máme dělat? Já si vypnu to ten sníh, protože ten mě teďkon strašně vytáčí. Já když chci zahradničit, tak bych jako ráda zahradničila už jako na zelený nějaký tý. Takže, tady máme... OK, takže tu máme nějaký repelenty, máme tady teda kytičky. Stojí to jeden wild seed. Mám jich teda 169 a vůbec ne... Ach tak, jo, to je do questu vlastně, Bee Balm. OK, tak to zasadí... OK. A teď můžeme i ostatní. OK. No, úplně si nejsem jistá, zda mě takovejhle Farmville bude bavit. Protože většinou, když v nějaký hře bylo takhle jako pěstování něčeho, tak mě to jako moc dlouhou dobu jako nebavilo. Takže, nevím. Ale já to tady tak jako nasázím, dám tam to, co mám jako třeba v menším množství. A uvidíme. Uvidíme, co z toho vznikne, co... Předpokládám, že si takhle budeme jakoby, dělat víc těch květinek, že to nemusíme jenom jakoby sbírat po mapě, ale že si to prostě i vypěstujeme, což je fajn. Tak teďko nám tady svítí modře tohlensto. Jo, počkej, to můžu nasázet i sem. Aha. OK, takže tady prostě všechno bude osázený květinkama. Jo, teďkon teda máme sklízet, no, ale sklízeň bude asi chvilku trvat 3 hodiny. 3 hodiny to trvá, takže až to sklidíme,
tak se nám to splní. No, 3 hodiny tady rozhodně nemám v plánu jakoby být. Ale když budete mít fertilizér, tak předpokládám, že budete nějak jakoby urychlovat ten růst, zkracovat ten čas těch plodinek. Víc teda tady toho nevidím, kromě tohohle z toho, takže čekat tu nebudeme, jdeme se přesunout dál. Tak, to jsme splnili teda ty 2 a teďkon tady máme další quest a máme následovat Gaju, takže Gajo. Takže se přesuneme na tento questík a to je teda, že máme najít v lesích Birkira s Hanami, takže tady máme 2 nové magické koníky, kteří až dokončíme celou tu cestu s těma magickýma koníkama, tak zase předpokládám, že budou ve slavě. Tak někde tady by... A tu je! Já se omlouvám, jestli uslyšíte křik našich morčáků, ale on vždycky ty aktulky natáčím tak nějak kolem toho odpoledne. A oni jsou zvyklí ve 12 hodin jakoby obědvat. Takže on, když Dantík přijde ze školy, oni už slyší ty klíče v zámku, tak hřvou jak pomatený. A když začne krájet tu zeleninu, tak jako úplně křik, jo. Takže oni teď už jako tuší, já mám teď normálně zavřený dveře, takže to je takový tlumenější. Ale oni už tuší, že to jídlo už jako je pomalu na cestě. Takže se ozývají, takže se omlouvám, když je uslyšíte. Dobře, tak to jsme splnili. Jakoby mohla nám dát alespoň do tutoriálu repelent, abychom si to urychlili, to semín, ty semínka, ale hold nám nezbyde nic jiného, než čekat, kdy to vyroste. Ale tady potom můžete získávat světýlka z bíbalmu, tady můžete získávat světýlka z rubie a tak dále. Tady za nějaký náhrdelník, taštička, nějaký make-up, vlasy. Tady tím budete odemykat tu cestu, ty vykřičničky, budete odemykat tu cestu k těm tý slavě, k těm koníkům. Tady jsou nějaký další, jakoby fertilizer. Aha, to se můžeme naučit recept. Tak počkat. Počkej, to si ještě odemknu, to ještě mám. A zkusíme si ten fertilizér vyrobit, nevím jestli tady nebo v tamhle, a tady bude asi, protože tady je i jako postavený. Jo, tak to co je? Druid Sorrow, kde to mám najít? Druid Sorrow, není to třeba nějaký craft tady. Jo, tady si z flaxu můžu udělat žrádlo, to kupa nechci. Nějaká vzácná květina exkluzivně v Hollowoods musí vyrůst a být pozbíraná ze zahrady na Vailedale. Ach tak, takže ono to musí být vypěstováno. V tom případě to nemáme a fertilizér si stejně neukážeme, takže nic no. Takže takhle jakoby asi to je celý, co vám takhle z toho zahradničení ukážu. Dále tady máme takové obecné aktualizace. Byly přidané nové zvukové variace koní, takže to můžeme vyzkoušet. Já ho zkusím takhle jako pohladit. A co jako? No, zařechtal. Ale ne vždy zařechtá. Oni říkali, že máme pomazlit koně. A on jenom jednou zařechtal a nic jako dalšího nedělá, tak já nevím, jestli má jako ještě... Nevím, netuším, říkali, že máme pomazlit koně a nic víc jako nepsali, takže je možný, že jsou přidaný i nějaký jako další zvukový variace u nějakých dalších aktivit. A to tady teď nemám asi nějak jako v plánu zkoumat. Když uslyšíte nový zvuky, tak to je ono. Další věc je, že při hraní na mobilu je snadnější používání Global Shopu. A to nevím, já na mobilu nehraju, mám to sice v telefonu, ale zapla jsem to snad jenom jednou, je to strašně nepohodlný pro mě, takže to nevyužívám. Dále je tu vylepšení nových úvodních úkolů, aby se hráčům lépe plnili.
to zase my, co tady jsme delší dobu a nemáme nový účet, to nezjistíme, co je nového. Dále je tady nový vzhled okýnka z Option. Tady si můžeme všimnout, jak to teda vypadá. Vypadá to, je to takový hrozně, jak to říct, hrozně nezvyklý, ale vypadá to za mě, myslím si, že mnohem líp. Jenom teda jako zorientovat se v tom, aby jsem si posunula tady ten posuvník, který já mám vždy na středu a při restartu se posune nějak jako takhle. Bylo chviličku jako matoucí, než jsem to našla, než jsem se zpamatovala, že Ježíši Kriste, co se to tu děje. Tady máme normálně zvuky, tady máme grafiku a tady máme kreativ. No a u toho Option okýnka ještě chvilku zůstaneme, protože byl přidán jas, kontrast a sytost. Pokud si to přenastavíte, tak ve fotomódu by vám to mělo zůstat, takže pozor na to a podíváme se na to. Tady v grafice, když si přepneme, tak vlastně tady můžete vidět brightness, můžete si to dát buď takový jako světlejší nebo tak jako tmavší, je to prostě na vás. Potom tady je kontrast, můžete to mít jakože takhle ošklivý, zamlžený, anebo takhle až jako zrak vypalující. A mně se třeba líbí větší kontrast, takže já si to možná budu dávat třeba takhle sem, ale tohle už je takové jako přepal. No a potom tady máme teda sytost, což můžete mít buď takhle černobílý, nebo něco mezi, anebo takhle. Jako já když se dá tohle z toho, tak si myslím, že vám to úplně vypálí oči. Ty brďo. Oh, pardon všem epileptikům, já to resetnu. Ježíš, a teď, když jsem si s tím chvilku hrála, už mi ten základní nastavení přijde takový fakt jako ošklivý, fakt jako takhle si to asi dám na tu sytost, teda ten kontrast, ta kontrast je hezká. Tak, to by bylo všechno ohledně obecných aktualizací a teďkon se přesuneme na Marleyho farmu, protože tam máme takový jedno trošku smutný oznámení. Tak, dále tady máme oznámení o tom, že odchází další koníci do důchodu. Jsou to konkrétně frýsáčci a sportovní frýsáčci. Na webu píšou, že jsou to koníci z první generace, odejdou 27.3. a vlastně zůstanou vám normálně ve stáji, jenom se nebudou dát už sehnat, odstraní se z prodejů, takže toto je poslední šance, jak si je nakoupit. Koníci stojí 300 starcoinů a můžete je najít teda u Marleyho farmy na Ferdinandově trhu. Půjdeme se na ně podívat. Já jsem upřímně trošku zmatená, protože oni píšou na webu, že odchází generace 1. Nepíšou nic o tom, že by odcházela generace 2. A koníci, kteří vždycky odcházejí, bývají v tomhle tom účku ve středu té ohrady tady. A tady jsou koníci druhé generace. Takže já vůbec nevím, co se to tu děje. Obávám se, že odchází teda i druhá generace, pokud je tady vystavili, pokud to teda není chyba. Každopádně tak či tak ta chyba někde musí být, protože pokud odchází pouze jedna generace, tak tu je vystaven špatný kůň. A pokud odchází obě generace, tak mají chybu v news v textu, protože tam o druhé generaci nepíšou absolutně nic. Takže nebo aspoň v tuto chvíli, co to natáčím, možná to zase v průběhu dne upraví, jak mají ve zvyku dělat země Magora. Nicméně pokud chcete koníka z první generace, tento stojí teda 500 starcoinů, ta druhá generace, ale pokud chcete koníka z první generace, tak si musíte tady přepnout ten Browse Breed a tady si najít frýsáčky starý, tady je máte, jo, za 300 starcoinů, to jsou oni, jsou to teda tyhlensti tři. A když pojedete ještě dolů, tak tady máte teda frýský sportovní koně. Ty jsou taky ve třech barvách. No, jak to bude teda s těma, s tou druhou generací? To fakt nemám tušení, protože fakt jako o nich nic nepíšou. Dost mě právě máte jakoby to, že jsou tady takhle vystavení, takže jestli odchází oba, vám nemůžu v tuto chvíli říct, protože vůbec netuším. Já si tady takhle jednoho přepnu, můžete se na něj takhle podívat. Koníky první generace já si kupovat nebudu, protože ty se mi fakt vůbec nelíbí. Ale pokud potom to nějak
třeba aktualizují a napíšou, že odchází i druhá generace, tak bychom si udělali takovou nakupovačku, protože ti druhý frýsáčci už jako jsou strašně pěkný, mně se líbí. A určitě bychom si šli nějaký nakoupit, protože by mě mrzeli, kdybych měla vlastně jenom toho jednoho, co mám, a byla by prostě nakupovačka. Nicméně z dnešního videjka je to všechno. Příští týden se můžeme těšit na nějaký závod se světluškama v Hollow Woods, takže se na to zase společně podíváme. Zítra někdy v průběhu dne vám vyjde pokračování jorvických koníků. Bude to nádherný koníček, nebude to magický koníček, bude to klasický koníček, takže se máte na co těšit. Videjko by zabralo mraky času, asi 2 hodiny jsem studovala čistě jenom informace ze zajímavostí, takže koník bude opravdu zajímavý. Já se s vámi dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi dáte vědět lajkem a komentářem. Pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám videjka, budu ráda, když mi necháte odběr. A já se s vámi dneska loučím, mějte se krásně, ahoj!